Milí diváci, dneska bych u nás ráda přivítala astrologa Roberta Policera. Ahoj. Ahoj. Tak ty pracuješ s astrologií, se sny, majským kalendářem, je to tak? Ano, ano. A dneska nás čeká předpověď na měsíc říjen z hlediska astrologie a majského kalendáře. Tak co nás čeká? No, tak já rád pracuju tak, aby spíše jak v tom čase, vlastně, který nastane, tak jak s ním kooperovat, jo? Jakým činnostem dát pozornost. Takže vlastně podle klasické astrologie, tak jsme převážně v čase váh. Jo? Takže váhy přejí vztahům. Takže bychom se měli zaměřit na důležité vztahy, na partnerství a nacházet v nich jako více radosti. Jo, co se týká toho období října, tak je možná trošku jako komplikovanější v tom, že bude zase činný retrográdní Merkur. Jo, vlastně to období Merkura retrográdního, kdy člověk může právě zaznamenat třeba nějakou jako komplikovanější komunikaci, jak v obchodním partnerství, tak s partnerem. A je dobrý právě jako si neposílat třeba zprávy, SMSky, protože nemusí dojít, protože technika zlobí. Jo. Vlastně ty lidi třeba zapomínají víc než obvykle, takže si lidi pak třeba často berou osobně věci, které třeba vůbec nemusí, jo, protože vlastně ta komunikace není přímá, je zmatenější. Takže je dobrý si ženu ověřovat, jo, zvlášť v komunikaci na lidech, na kterých nám záleží. Jo, takže ty první vlastně dvě dekády vlastně v tom říjnu bych se zaměřil hodně na partnerství, přátelé, obchodní partnery, vztahy. A jelikož dělám tu kombinaci s tím majským kalendářem, tak od 3. října do 15. října je činné období králíka, jo, které souvisí s radostí, jo, s tématem umění si užívat života, nacházet radost vlastně v tom každodenním životě ve všech oblastech. Takže ta kombinace králíka a znamení vah by mohla být vhodná pro rozvoj intimity vlastně v partnerství, to, aby jsme si vlastně dali čas na přátele, aby jsme nebyli pořád jenom třeba v práci nebo neustále naplňovali nějaké povinnosti, ale aby jsme si udělali čas na to příjemné setkání s lidmi. Jelikož je čas toho retrográdního Merkuru, tak doporučuji, aby lidi spíš kontaktovali přátelé a lidi, kteří už dobře znají, se kterými mají dobrou zkušenost a kde mají naprostou jistotu, že to bude jako v pohodě. Jo, protože, jak se jenom připomenu, že v čase retrográdního Merkura se nevyplácí dělat nové věci, potkávat úplně extra nový lidi. Jo, jako je, všechno, co je spojené s něčím novým, tak většinou je nějakým způsobem komplikovaný. Takže je lepší se stáhnout jakoby dovnitř, zreflektovat vztahy, vlastně, které jsme měli už jako dřív v minulosti, a na těch, který nám dělali dobře, tak bychom je měli posílit. Takže je dobrý třeba zavolat kamarádovi, který jsme dlouho neviděli, zajít na čaj, dělat si čas na příjemné požitky v životě. Takže do toho 15. října je dobré opravdu jako se cíleně zaměřit na radost ze života. Ono, jak je ten podzim, tak ono vlastně lidi většinou i s tím počasím jdou trošku jako dolů. Jo, protože vlastně po té rovnodennosti, kdy začal podzim, který byl vlastně v září, tak se ta i psychika jakoby víc noří jako dovnitř. Jo, a je čenal tím delší noc, den se zkracuje postupně a jsou známý ty podzimní deprese. Jo. Jo, takže proto je tak důležitý obklopit se přáteli a nejlépe lidmi, kteří se umí radovat. Jo, takže pokud jako člověk je smutný, tak by měl jít do společnosti, kde se třeba hraje, kde se lidi baví, kde se smějou, protože když budete člověk jako v přítomnosti lidí, kteří budou přehnaně vážní, jo, tak se ta energie té deprese ještě může víc jako prohloubit. Takže je dobře vybírat, jaký lidi
vlastně s kterýma vlastně chceme být, abychom si zvýšili tu vibraci, aby jsme prožívali víc radosti, víc naučili se zpívat, třeba hrát na nějaký hudební nástroj. Tak reálík je velmi tvořivý. Takže podporuje i ta váha, podporuje umění. Jo? Takže je dobrý chodit do galerii, jo? Ale na místa, které už dobře znáte. Jo? Jako, aby člověk právě se nesnažil hned aplikovat nějaké inovace, které nejsou pro ten čas úplně vhodný. Tam je to ještě jenom od kdy do kdy, tenhle ten čas? Ten králík, ano. Anebo ten retrográdní Merkur? Ten oboje, když tak. Jo. Čas králíka je od 3. října do 15. října. A období retrográdního Merkuru je vlastně téměř po celý říjen. Jo, 18. končí, 18. října, ale 12 dní jako po může být ještě cítit jeho vliv, takže doporučuji úplně ty nové věci, jo, ke kterým ty lidi budou mít sklony, protože jak králík, tak energie draka, která přichází hnedka od 16. října do 28. října, je velmi jako čas nových nápadů, nových myšlenek, ideí, velká energie se probouzí, takže lidi budou netrpěliví a budou to chtít dělat předčasně třeba. A doporučuji spíš jako v tom čase tu energii využít k nějaký kreativitě, jo, třeba si udělat vision board. Jo, a vlastně vyklízet všechno, co je starý, tak to vyhodit, jo, to k tomu podzimu patří. Jo, takže vlastně hodně uklízet, zbavovat se všech starých nějakých jako věcí, možná i jako nezdravých vztahů, jo, prostě zakončit to, co nefunguje a otevřít si, dělat si prostor pro to nový a zapisovat si nové myšlenky, protože těch bude hodně. Jo, ale nevyplatí se udělat překotně nějaký jako zásadní krok, třeba hnedka podepsat nějakou smlouvu nebo hnedka něco začít. Jo. Ten čas tomu úplně nepřeje, je to spíš jako příprava, je to v té duši. Jo. Proto ten Merkur, jak je retrográdní, tak on vlastně je vhodný pro duševní práci, protože Merkur vládne myšlení, mentální energii a ta mysl se jako obrací dovnitř. Jo. Takže vlastně je to třeba vhodný čas pro nějaký jako meditace, jo, relaxace, pro, jako duchu, pro modlitby. Ale pro takové ty praktické záležitosti je dobrý počkat až třeba do toho 1. listopadu. Jo, ale říkám z toho majského pohledu, tak jak králík, tak drak jsou vysoce energeticky nabitý znamení. Jo, a můžou lidi právě mít tendenci opravdu jako nečekat na nic. Jo, a doporučuji, já když se vrátím k tomu, té první části vlastně toho měsíce října, kdy vládne ten králík, tak já jenom projdu vlastně pro každou oblast, vlastně, co je dobrý dát třeba pro tělo. Jo, ten králík tělesně právě více zabývat třeba tantrou, sexualitou, víc si užívat sexuálních nějakých radovánek. Samozřejmě, aby to bylo ve spojení se srdcem a s láskou, ale pokud člověk jako dlouhodobě strádá v této oblasti, tak může být frustrován třeba i jako jenom z tohohle důvodu. Takže je dobrý opravdu se zaměřit na radosti těla. A když je člověk sám, tak samozřejmě může zajít někam třeba nějakou příjemnou relaxační masáž nebo zajít se nějaký dobrý jídlo, ale opravdu jako potěšit to tělo, dát mu energii, dát mu pozornost, protože nám celý život tady slouží, tak prostě se o něj starat, pečovat o něj a zaměřit se, aby se cítilo hezky, jo, to tělo. Jo, co se týká pracovních záležitostí, tak tam právě může přicházet mnoho dobrých nápadů, takže je dobrý se všechny zapisovat a je vhodný čas vlastně začít něco nového. Ale ne v tom hmotným, jo, nepotvrzovat to někde na úřadě, nebo vlastně si s ním hrát v duši. Jo, takže si napsat, chci třeba napsat knížku, nebo sbírat materiály, jo, vlastně mapovat to prostředí, jo, ve kterém chceme podnikat, nebo kde chceme to nový začít. Tak takže vlastně rozvíjet ty nápady. Ty nápady vlastně rozvíjet doma, jo, ale čekat na vhodnější čas, kdy udělat konkrétní krok. Ale nemusíme na nic čekat, je potřeba už jako kreativně vlastně to nějakým způsobem živit.
Takže doporučuji psát, malovat, tančit, kreslit. Jo, ten králík je hodně tvořivý, jižní znamení, jo, jich je spojený s létem, takže vlastně ten králík opravdu je jako plodný. Udělá hodně bobků, hodně projektů. Jo, takže, jasně. Jo, takže, a moudrost... taky jako radosti jako pro sebe, prostě, jak jsi říkal, kreslit, jo. Různě jako zpívat. Zpívat, jo, mít kolem sebe přátelé. Ano. Jo, právě co se týká i ty, nejen těch pracovních záležitostí, ale úrovně mysli, tak je dobrý právě všechno dělat s radostí. Jo? Jako soustředit se na to, aby člověk... Tam je jako skvělý cvičení, který třeba je z taoistické tradice vnitřní úsměv. Tak ten třeba často doporučuji v období králíka, jo? Kdy člověk vlastně usmívá vlastně nejen ven na lidi, ale dovnitř. Jo? Že se usmívá do vnitřních orgánů. Pému léčivá síla úsměvu je velká, ona se nezdá, ona je jemná, ale pokud se to naučíte dělat vlastně každý den, tak se může úplně změnit vaše vyzařování. Jo, mě to, jako mám s tím jako zkušenost z dětství, kdy opravdu ten vnitřní úsměv byla jedna jako z nejpraktičtějších technik, která opravdu fungovala. Jo, protože vy, jak se člověk usmívá dovnitř, tak pak je to na něm vidět. Jo, jako i když se jako nesměje. Představuje jako ten úsměv? Ten úsměv, vlastně, že si, tam je taková technika, kdy vlastně člověk se jako vzpomene na něco pěkného nebo i vtipného, něco, co je radostný. A člověk se tak nějak, jako, když se vzpomene na tu situaci, tak se pousměje. A ten úsměv by měl být jako jemný, nemělo by to být jako, je ukaz smíchu, když se člověk řichtá na plný kolo, a tohle to je spíš o tom, že se člověk jako jemně pousměje a pak v meditaci vlastně ten úsměv vede dovnitř těla. Jo? Takže pomocí dechu a pozornosti vlastně jde do různých částí svého těla, usmívá se do jater, jo, do slinivky, do srdce, do mozku. A můžete se smát vlastně úplně při všech činností. Jo? Při malování, při milování, při čtení, při studiu. Vlastně člověk vlastně ten postoj, jo, s jakým dělá ty různý věci, tak může dělat právě s vnitřním úsměvem. Jo? A je to hodně léčivý. Jo? Jako, když se to dělá soustavně, o to léčivější to je. A v tom období králíka si vždycky na tuhletu techniku vzpomenu a vždycky ji jako dělám intenzivněji než i v jiný čas. Jo, takže doporučuji i tohle vyzkoušet. Jinak Mantak Chia o tom napsal vlastně knížku, která vlastně je to, tam ta meditace velmi dopodrobná, jako jak postupovat. Takže kdyby to třeba někoho zajímalo, tak se může najít vlastně tenhle ten zdroj. Super. A co se týká té vztahové roviny, tak je to o tom přátelství. Jo, je to o tom vlastně opravdu nebýt v přítomnosti vážných, smutných, tragických vlastně lidí, kteří vidějí svět špatně, černě. Jo, protože ta energie vás ovlivňuje a vy vlastně spadnete s nimi. Jo, takže opravdu jako lepší být v přítomnosti lidí, co třeba jsou umělecky založený, hrají na nějaký hudební nástroj nebo zpívají a vlastně dokážou vidět ten svět z té humorní stránky. A pozvedávají ty jo. A ono to jde i v rámci toho archetypu vah, jo, protože vlastně to umění, ten králík je tvořivý, váha je umělecky vlastně nadaná a snaží se harmonizovat okolí a vztahy. Tak proto to, jako ten čas si udělat na svoje přátele, který známe z minulosti a který jsme možná dlouho neviděli, je to ideální čas se tomu jako pověnovat. Jo, protože člověk to jako ví, ale když to člověk si na to neudělá čas, tak třeba ty lidi nevidí roky. Jo. A co se týká ducha, jo, tak právě je dobrý v tom čase králíka opravdu se zamyslet nad tím, co vytvořit, protože ta energie je jako přítomná, vlastně chce se něco zrodit, jo, a někdo může třeba uvažovat o dalším dítěti, někdo o dalším projektu, ale s tím králíkem přichází i ta, jo, s tou radostí ta odpovědnost, jo, takže vlastně jako ideál archetypu králíka je nejen vlastně se radovat z požitků a z dobré společnosti, ale žít i zodpovědně. Je to vlastně taková harmonie mezi povinností a radostí. A
umět to sladit, protože extrém vlastně obou, jo, jako když se třeba někdo narodí v tom znamení, tak může být třeba hedonista, to znamená, že prostě kalí každý den, jo, a vlastně úplně do zničení, jo, a vlastně přestává platit účty, prostě jenom se baví, jo, a to je extrém, jo. A pak zase člověk, který všechno dělá úplně perfektně, jo, prostě nikdy si nic nedovolí, je prostě úplně jako hrozně vážný, jo, to taky není jak žití, jo. A vlastně to jsou dva jako póly a ten králík se snaží najít ten střed, jo, jak si užívat a zároveň tady udělat něco hodnotného. Takže to je vlastně téma toho králíka. Lidi, kteří se v tom znamení narodili, tak to mají na celý život a intenzivně to téma. A jinak my, kteří jsme se třeba v tom znamení nenarodili, tak se to máme do jisté míry naučit. Jo, protože jsme všichni vlastně stejně jako propojení. Jo. Takže v čase králíka je dobrý se zaměřit na radost, na umění, na krásu, na tvořivou stránku života. A od toho 16. do 28. je období draka. A tím začíná vlastně nový cyklus, jo, z toho mýho pohledu, protože těch jakoby způsobů, jak vnímat ten majský kalendář, je vícero. A já si vytvářím trošku svůj, takže tam já jako vnímám, že ten drak je vlastně to semínko, něco jako beran, jo, prostě jako energie, která potřebuje něco začít. Jo. Je tam jako přebytek energie, proto ty lidi třeba někdy bývají i agresivní, netrpěliví, protože cítí, že potřebují něco prostě udělat. Jo. A ten čas je dobrý právě jako si vzvědomit nějaký vyšší cíle, dlouhodobější záměry a aktivně k tím směřovat. Jo. Vzhledem k tomu, že je ten retrográdní Merkur, jo, tak třeba vyklidit celý byt, jo, vlastně zjistit si informace, ale hlavně hodně cvičit, jo, protože vlastně to fyzické cvičení a dech, si myslím, jsou takový jako klíčový nástroje, jak tu dynamickou energii vlastně jako dobře projevit. Jo, nevyplatí se dělat věci, které vám nedávají smysl, jo, to člověk je pak unavený. Jo, hodně používám pojem falešná únava v tom období draka, kdy člověk vlastně jenom protože neví, co je smysluplný, tak vlastně se ta energie otočí dovnitř a on, člověk je tak strašně unavený, že furt spí, ale furt mu to nestačí. Jo, a ta únava vlastně je falešná. Je to o tom, že ta energie nemá ten ventil, takže je potřeba ve všem najít ten hlubší smysl. Jo, a vzhledem k tomu, že ten drak začíná ještě v čase vah, jo, tak je to o tom třeba vyřešit si nějaký nevyřešený spory s lidma, jo, s kterýma třeba cítíme nějaký problém, ale je to v jaksi nevyřešeno, tak je dobrý to konfrontovat a vlastně neobvinovat, jo, nebýt arrogantní, nebýt v nějaký oběti, ale všechno vyčistit, vyčistit vzduch, jo, jako vyčistit vody, jo, jo, vlastně si říct, jak to máme, aby jsme to už neřešili a nevraceli se k něčemu, co byla třeba minulost. Jo. Takže ten čas je dobrý i pro vyrovnání nějakých sporů, jo, jako s lidmi, který nás zatěžují v duši. Takže od toho 16. do 28. je, vlastně začíná ten nový cyklus. Je to vlastně takový nový rok. Další podle toho majského kalendáře začíná drakem, takže je dobrý právě si zapsat nějaký záměr, jo, uvědomit si smysl toho, co v tom životě chceme opravdu žít, čím bychom mohli být přínosem, jo, pro tu společnost, ve které žijeme, na co bychom byli hrdí, až budeme třeba umírat. Tak je to fakt takový jako dlouhodobý záměr. Ten drak má tak tolik energie, že dokáže vlastně přinést do toho světa něco nového. Takže je dobrý se zamyslet nad tím, co zasít, jo? Jako, jaký záměr jako chceme v tom životě ještě zrealizovat a žít. A co se týká těla, tak právě ten drak nabíjí energii, takže doporučuji třeba od toho 16. do 28. hodně jako intenzivně cvičit. Jo? Víc než jogu, třeba fakt nějaké posilovací cviky a běhat, jo? Aby ta energie plynula. Jo, nejlépe, když člověk začne třeba s východem slunce, jo, protože ten den, jak začíná, jako, jo, člověk jde do práce nebo někdo dělá noční, ale vlastně jako většina lidí začíná ránem, jo, kdy slunce vychází. A když člověk dobře začne a třeba stane a udělá třeba 5 tibetanů nebo 20 pozdravů slunci, jo, a pak se třeba dá stojnou sprchu, tak je to skvělá investice do toho dne. Jo, samozřejmě každý může mít jiné cvičení, jo, záleží na tom,
čemu se věnuje, ale to fyzické cvičení, třeba i kliky, jo, vlastně nějaké jako posilovací cvičení jsou vhodné v tom čase draka. Jo, člověk rozproudí energii, pak je dobrý si ustanovit nějaký hlavní cíle jakoby toho dne a opravdu jako začít. Když člověk dobře začne, spousty toho zvládne. Nejhorší je, když člověk ty dny nezačne včas. Jo, to pak se otočí ta energie dovnitř, člověk začne být falešně unavený a frustrovaný a pak se lidi budou divit, že pan astrolog říkal, že bude hodně energie a já se cítím úplně na nic a jsem strašně unavený. Ale právě tato, ta strašná únava je hodně špatné energie. Špatné zacílení té energie, že jo? Přesně. Proto ten pojem falešná únava je klíčový. A jakmile člověk jeho vložení není nemocný a jenom unavený, tak až udělá 20 kliků, jo, 20 řepů a jde si zaběhat a uvidí, že se to úplně otočí. Změní. Otočí se to. Takže rozprojít. Takže hodně cvičit. Pokud má někdo podezření, že má nějaký zánět, je dobrý jít někam na prohlídku k doktorovi, aby se to nerozvinulo. Jo, ale doporučuji, vlastně, aby se, pokud se člověk necítí v tom těle dobře, tak aby šel na kontrolu. A tam bych šel až třeba ke konci toho října, protože ten Merkur už bude míň činnej a nedojde k nějakému nedorozumění mezi doktorama. A co se týká práce, mysli, tak je tam hodně lidí jsou unavený z práce, protože jim nedává smysl. Jo, u toho draka je strašně důležitý, pokud je člověk zrovna v práci, kterou nesnáší, tak si znova definovat cíle, jaká je jeho ideální práce, a vrátit se vlastně potom do té svý a být vděčný, že je to stupínek té ideální. Ale je potřeba si obnovit ten cíl, kam se člověk směřuje. Jakmile to nemá, začne být steklej. Jo, můžeme mlátit nádoby, jo, protože vlastně člověk jako mu to nedává vlastně smysl to, co dělá. Jo. Takže je potřeba ho znova obnovit. A tím ta energie zase jako se jako napřímí do toho prostoru a člověk nebude tak frustrovaný a nebude mít tyhle ty výpady. Jo. A co se týká vztahů, tak tam, jak jsem říkal, tak je dobrý si vyříkat všechny spory, které cítíme k určitým lidem. Jo. Jako není to nutné se hádat, ale je i dobrý se naučit vyjadřovat svůj hněv. Jo. Některý lidi, zvlášť ohniví, nemůžou jinak. Jo. Takže nemá smysl samozřejmě někoho křičet a obvinovat, ale je dobrý vyjádřit své emoce, třeba i dynamicky, ale mluvit za sebe. Jo, já se cítím, já tohle to prožívám, jo, aby ten druhý byl bezpečí. Jo, ono už samotný, jo, jako, když člověk jako zvýší hlas, je nepříjemný, ale je potřeba i tohle to si umět dovolit, ale hlavně neútočit na ty druhý. Prostě jako vědět, že když cítím hněv, tak já ho musím nějak vyjádřit, ale pojmenovat to, jak se cítím. Jo, to je vlastně řešení, jak třeba zdravě vyjádřit hněv. Jo, a nebo jít někam si zaběhat, zakřičet si někam v lese, dostat do země. To ze sebe. Jo, a nebo si zaboxovat. Jo, zase ten trak dává hodně energie, takže prostě nějaká fyzická činnost, práce na zahradě může pomoct. A co se týká ducha, tak tam je právě důležitý opravdu si znovu vlastně obnovit ten smysl života a vlastně nejen si ho vlastně zvědomit, ale už k tomu směřovat činnostma, který budou posouvat dál. Jo. A tam bych řekl, že už ke konci toho měsíce je dobrý už třeba normálně i jako klidně jít na ty úřady a něco prostě začít, nějaký projekt. Jo. Už prostě jako, myslím si, že tam je volná cesta, že už není na nic, co čekat vlastně. Ještě něco v říjnu nás čeká, co si třeba ještě nezmínil? Jo, opomněl jsem trošku dva důležitý dny, které jsou každý měsíc, a to jsou čas novoluní a úplňku. A v říjnu nastává novoluní ve vahách 6.10. To vlastně v čase toho králíka na den opice, takže vlastně ten čas je hodný věnovat právě nejen vztahům, ale i umění. Jo, takže třeba dobrý se jako začít věnovat něčemu, co třeba v dětství člověk chtěl, ale zatím si to nedovolil. Jo, třeba já jsem chtěl hrát na nějaký nástroje a je to vlastně jako dobrý čas jako zase třeba něco takového začít. Něco, co už v minulosti bylo, ale ten život tomu prostě nebyl jako zatím. Bylo tomu naklonění, přesně. Takže dobrý začít něco takového a pracovat, hodně si uvědomovat ty vztahy, ty nejdůležitější partnerské vztahy, které vás třeba v tom, co vás jakoby nejvíc naučili.
Jo, každý partner vás něco naučí. Jo, někdy je to dar stínu, někdy je to dar světla. A uvědomit si, jaký dar vám ten daný partner dal. A vždycky je to dar. Jo, jedno, jestli to stín nebo světlo, vždycky je to dar. Jo, takže je dobrý se poučit. I třeba novoluní, čas novoluní je dobrý pro nový začátky. A pak je úplně k 20. října, to už je v čase draka. A tam je to na den hada, jo, takže tam bude hodně energie. Jo, takže doporučuji ten den úplně kriticky opravdu jako o tom, že ta energie je silnější než obvykle, takže už den, dva před tím dnem je dobrý třeba právě fyzicky hodně cvičit. A spory bych řešil až po tom úplňku. Jo, jakože radši bych ten den byl velmi kreativní. Jo, anebo sexualita jako může být skvělým řešením pro spory v partnerství. Jo, protože ten had tomu přeje. takže nějaký intelektuální řešení bych doporučoval až dva dny potom. Až potom. Možná se to změní, to napětí. Dobrá. Tak moc krát děkujeme za předpověď na měsíc říjen. A no, bude to snad hezký měsíc. Tak děkujeme. Doufám. Tak jo.